Ale to ten generátor. Jo, aha, já tě nevím. No to je, když není vůbec generátor, víš? No to vím, kdyby byl, tak generuje. Já ti říkám, že neexistuje nic takového jako generátor. Existuje, dělali jsme to na Skyblocku kdysi dávno. Tam se dělá generátor cobblestone. Já vím, ale jsem dělal na obcích. Neexistuje generátor obsidian. Existuje. Neexistuje. Jo. Ne. Jo. Ne. Jo. Já ti říkám, že ne. Já ti říkám, že jo. Ne, to nemusíš takhle. To nemusíš. Ty to víš, že existuje. Neexistuje. Co když tu je? Drž hubu, Vildo. Byliš mi prdel. Ne. Ach, má pičo. Správně, ach. Neexistuje. Neexistuje. Drž už kurva pisk. Ty mi vydrž dvakrát. Pro jistotu šestkrát taky můžeš. Tak. Suezský průplav je hotov. Já jsem udělal něco úplně jiného, je to taky hotový, já jsem toho nadšený. Ale bože, chcete nechýmit třeba vodu v tom? A promiň, já jsem zapomněl, že teď vlastně krete. To by trvalo hrozně dlouho, než bysme to naplnili. Ale položil bych sem potom ty koleje. To je fér. No, teď ho ještě musím nějak dostat nahoru. Já nevím, jestli se dá tohle vyjet. Ne. Ne! Vrať se ke mně! Lásko. Počkej. Neubližuj mu. Kam zdrhá? Tak. Je po té vodě nahoru. No to nejde právě. Jak to? No nejde to. Ani po vodě nahoru to nejde? Ne. Já právě nevím, jak tohle to vyřešit teď. Tak mám pro vás úkol, sežeňte mi prosím dostat k obsidiánu a jdu zatím stavět železniční trasu. To úplně jako řešitelný moc není. Asi ne, no tak hold ho tady necháme na pospas, bude sloužit jako návnada. Ne, on zmizel ten villager. Oni ho zabili. Podívej. Tak podívej se. A jdem, já jdu do hajzu. Nehas to! Ježiš! Nám k tomu trochu pomoct. Ježiš, já jsem zapal. Hoř plamínku plápole. Tou sílu udolej. Teď si užij hašení. Pomoč, Polák, vola, pomoč! Polák, nebezpečenství! Akorát já mám takový pocit, že ona i ta okolní tráva hoří. Kurva. V pohodě, farma mi nechytne. Tadyhle bude takhle ta luxusní rezidenční čtvrť, tam jako bydlíme my, jo. No a pak tady bude ta stinná stránka. Tak jsem si prdnul. Díky za tuhle informaci. Každopádně já se obávám, že nám ty koleje nebudou stačit. No, i když jo. Tak to já pak zpětím ještě nějaký železo, to je v pohodě, ale... Až tu vidíme Power Trail. Až čudlíček.
Počkej, to, mus, vole, to musí být vyvýšený. Máme ještě jinak. To musí být vyvýšený. No je právě, že snížený tady. No ne. Dívej, sakra to vrní. Já tady když zabrzdí ta mašinka. Musíš tady hodit dvě... Jo, vím. Ne, tady se dá čudlí vlastně. Ano. Nic, hodit, máme ruletéru a čudlí. Takhle, jasně. Počkej, tady může být normální, viď? Může být hlavně klidně normální blok. Tak. A jde ještě na to blok. Na te, ne. Jo, tak jsem tady čudlí. Pic a teď to zapneš, jo? Máš mašinku? Nemám. Počkej, a to pojede teda za tu zeď, jo? Já s tím to tak nějak počítám. Jo, tak já to... tu bránu. Já to tady nějak zahnu. Mám jít dělat ještě tady, nebo máš dost? Že tu bránu... Možná ještě jdi udělat. Že tu bránu ne, udělám vlastně jako to. Že tu bránu udělám tam, kde býval ten panelák. Že to tady trošku jako vyhladím. No. Patím slovo použití, ale... To tady chceš vyhladit, jo? Nebo je krásný most železniční. Já vím ještě o jedné věci, co bychom mohli vyhladit. Ale zatím děláme jenom spoj sem. Zpátky za stolik není potřeba. Zpátky bych řekl, že není třeba vůbec potřeba. Ale mohli bychom to udělat, že se tam jako větví různě ty koleje, aby to vypadalo jako... Jsem... Nejdou na to lety, ne? Tady nejdou na to rozcestí, nebo jo? A kde to je moc dlouhý? Úplně. Nejdou, myslím. Kde to je moc dlouhý? Počkej. Byla mi mašinka. Já tam jedu. Na konci nemůžou být takhle jakoby dlouhý ty power red, že jo? Protože oni zabrzdí hned na tom prvním a nevydeš až dozadu, takže to musí zlomit hned úplně. Jo. Tak já je dám úplně pryč a budou teda jenom v tom zlomu. To jasný. Ale když necháš a hodíš to sem, tak by to mělo být v pohodě, že jo? Měl by to tady zabrzdit na konci. S bohem! Ježišmarja, máme kolejí. Asi ještě udělej. Nebo jako na tuhle trasu to stačí? Já prostě ze všeho železa a tyček, co máme, udělám pohodně. A udělej redstone torčky. A tady takhle já dáme jednu doprostřed, aby se tohleto... Se dá prostě jenom redstone a tyčky, ne? No, to se dělá jako normální torčka, jako akorát s redstone. Dobrý. Udělal stack redstone torček. Vrně. Pokračovat ve stavbě železnice. Z cobblestone to bude vypadat tak jako víc depresivně, nevím. Tady bych zatím... Máme ještě tady nějaký typ power red, nebo těch máme dost? Těch redstone kolejí. Těch power red zatím dost, ale eventuálně budeme potřebovat víc na tu druhou linku. OK. Já jdu ještě dovyrobit. Jak se dělá čudlík? Máš jenom jeden kámen, podle mě. Vlastně ještě 18 power deck. A redstone bloku máš dost? Přidělám. Redstone bloku, těch mám 7, to asi je dost. Já ještě 7 přidělal. Tak. Já jdu vyzkoušet naší. Nesedej si do toho vlaku, já ti radím, jo, dobře. Jo, počkej, nemůžu vyzkoušet. Dej tam tu torčku doprostřed toho, tu redstone, ať se to zapne a tady taky. Takhle doprostřed.
krása. Jedeš teda jako závratnou rychlostí, koukám. No protože jsem se zasek, že jo, tam na tom. Bohem. Tak zatím je to dobrý, zatím jsi na cestě do vesnice. Pojedeš z vesnice. No, každopádně, když už jsem tady... Guten Tag! Počkej, ale potřebujeme ještě železo. Nemáte někdo ještě u sebe nějaký železo? Nemám, bohužel. Jo, uvědomil, že my nemáme ty minecarty žádný. My máme ten jeden, ve kterém tady drandí míra. Všechno. Já už jsem všechno železo vypouštěl na koleje. A ty jsem ti mimochodem míro nedal. Aha. Abelis! Komm hier, mein Freund. Das ist mein Boot. Ja, natürlich, Eine mein Wurst. Boot. Komme, komme. Mira stala na pokrytě, nabízí svůj Wurst. Co tam tím chci říct? Nein, mein Boot. Natěžit ještě nějaký železo, tak já ti odnesu koleje a půjdu ještě na železo. Máme mašinky. Okay, tady musíme udělat nějaký místo ještě, kde je přendáme. Tak. Flažík. Sem pojď. Kam? Sem pojď, já ti nesu koleje, dáš je fakt Mírovi, já mám práci. Já mám taky práci, to nevidíš. No. Nás je to pak Mírově, já jdu na železo někam. Jdu cigánit, takzvaně. Jo, tak ty budeš cigánit, jo, tak to je zajímavá poznámka, že budeš cigánit. Takový hezký slovo. Myslím si, že v daném kontextu se velmi hodí. Protože mám plný inventář. Každopádně já jdu pokutovat kolem budoucí zombíky. Abych měl železo. Mě na ně. Nein! Du Schwein! Komm hier! On se přede mnou zamknu! To je zmetek. Tak ty. Odemkni ho. Tak. On ještě neví, že chce být odemknut. Já se mu udes kamarád. Takhle ty řešíš spory s Abelesem. Jo. Mu prostě uneseš. Je od tebe hrozně pěkný. Víď. Potřebuje víc takovýchto lidí. Asi taky myslím. Tak. Já se začínám trošku bát, protože začíná noc, drž hubu a já jsem tady někde v horách. Zase ztracený. Já jdu do postele, to víš, práce na železnici se sama nedokončí. Ne, mě ujel vozík. Teď mi utek i Abeles do prdele. Tady to budeme muset nějak vymyslet líp. Ty ti nezdrhal Abeles nebo co? Jo. Tak on prostě zavře někam. Tak on si to rozmyslí. Teď kým bude zdrhat. Tady provizorně udělám tohle. Počkej mi, jak se běž vyspat. Do pič! Beirut? Ne. Bůh Vánoc minulý. Můžeš se vyspat. Já už jdu. Ježiš, Beirut teď tady seš ministr, teď seš ministr dopravy, zemědělství a průmysl. A čeho jsem já ministr? Ty seš dip. Fair. Já jsem to čekal, že něco takového plácneš, ty musnej, odporný, tustej buš. Oni tam nechtěj. A divíš se? Jo. Tak ty tady tak příhodně stojíš a čumíš. Oni mi prostě utíkaj.
Já nevím, jak je tam dát do toho. Že je tam str... No neptej se, jestli tam chtějí zůstat nebo ne, prostě tam zůstanu. Ano, ať zůstanou sedět nebo je pošleš ležet. Jo. Tak jo. Řekl něco, co není úplná píkla. Říkáš jenom proto, že tohle je původně tvoje hláška. Jo. Tak si myslím, že skoro řekl něco, co není úplná píkla. Co ti moc často nestává. Zalez do toho. Jo, jo, jo. Máš ho? Mám ho. Je to dobře. Aha, ale to může být jenom jeden v tom vozejku. Jasný. Aha. Počkej. Prostě pošlu. Tak. Co tam čítne? Já ho tam pošlu, jestli tam dojede. Jeď. Co tam čítne? Už jede. Když se z domu vyjíždí, zapletou se do sítí. Dobrý. Vlak už je, projel, už je fakt prasný, teď projel kolem mě. Už akorát přijíždí. A zajíst. Jo, dojede tam. Jen ještě, aby taky dojel zpátky. Tady je obchodník s lamama. Můžu jeho šoupnout do toho? Do vozíku i s lampou. Můžu. To bude. A má furt ty lamy na sobě? Má, oni jdou za ním. Ty to prostě můžeš poslat vozíkem a oni běží za ním. Asi jo. Ježišmarja. Hrozná hovďárna. Ježiš. Proč ty lamy natahují vždycky ty kemery, to je nechut. No moc si nebruč. Willkommen in Minch. Tak. Krásný pohled. Pošlete mi sem vozík, prosím. Mám udásně villagerem. Udělejte nový vozejk. No dobrý. Já bohužel teď nemůžu. Jen ho tam nechte. Pomoc! Ještě se bude hodit. Pošli mi vozík, Wilhelme. Hej, vozík. Oprdele. Ten už žádný vozík nepošle, se bojím. Já si pro něj jdu, no. Jakžeš, on tady prostě sedí a čeká. Čeká na rozřazení. On prostě sedí a čeká. Ty kole ještě trošku protáhneme, co myslíte? Někam za roh zajedou a tady už bude zle. No pojď se podívat, to vypadá hro. Já tam viděl, víc jsem ho tam dovez. Já vím, ale pojď se podívat, jak to vypadá tady, že jo, co tady spolaží s tímhle vytvořit. Co se tam děje? No, zase taková pecka to není, jo, ale... Prostě sedí. On prostě sedí a čeká, co s ním bude. Uvidíš sám. Roztlač mě. Snažím se. Ale ono to moc nejde, seš těžk. Jedu. Já tam musím pro toho obchodníka s lamama. Jeď. Co je to za obchodníka s lamama? Ne. Oni nám tam padají zombíci, musíme tady udělat to. Musíme to nějak přehradit, ten tunel. Jo. Že teď tam do toho skočil zombák. Tak ať nám tam nežerou lidi. Ty vole, my potřebujeme železo. Trochu myslím, že ty villagersy mají i dítě někde v té. No, výborně. Ne, oni na mě plivou.
Oni na mě ty holami plivou. Vyrá ti to něco? No nic moc. Spíš nic. Ty vole, neflusej na mě. Já jsem ho omylem zranil. Ty vole, neflusej na mě, ty mrtko. No nic, já půjdu. Kam? Do hospody. Jak do hospody? No normálně. Máš tady práci, Wilhelm. Jak známo, práce osvobozuje. Já se osvobodím i bez práce, věř. Tak to ono, já taky půjdu. Počká. Za 10 minut. Aspoň vydržte, než tam dovedu toho Magora. Uhni. Ty píčola mi, skurve. Neflusej na mě. Dobytku. Ty vole, oni po mně furt plivou. Mrtko. Ale jak mám toho villagera ven, on prostě nechce vidět. Nechce se mnou ani kamarádi. Zalez tam. Ne? Tak ty lamo. Au, au, co je? Ty vole, oni na mě furt plivou. Oni plivou na můj hrob. Já si jaký plivnul, kdybych tě viděl. Oni plivou na můj hrob. Pojď, pojď lamo. Pojď po mně. Dělej. No pojď. No pojď. Počkej, oni nám kradou. Jo, máme lamu. Jaký čeká osud. Co mi tam prostě stačí. Ty vole, ona po mně furt plive. Jo, ale já jsem... Já ji pošlu za tím, za tátou. Bohem! Ne, ona nepřežije tu cestu. Jo, no, přežila. Ona na tebe furt fluše. A mě začala až teď právě. Teď mě měla ráda. Asi se jí to moc nelíbí, díky, kam dívej, jede. Co tam jede. Viděl. Já tady stavím uvítací zeď. A hej, ona fluše na toho zombáka. Lipový. Nic, tak já jdu. Tak choď to, piči. Tak se mějte, bušti. Nazdar. Zdar. Zheby. We'll be right back.